Otevřte si prosím sešity. Napíšeme si vzoreček. Jeníku, kde jsi zase byl? Co to má znamenat? Vysvětlíš mi, co se s tebou děje? Já ti říkám, že tímhle způsobem neuděláš ročník. Neustále chodíš pozdě, nesoustředíš se, nekomunikuješ. Jsi sám. Já bych vážně chtěla vědět, co se s tebou děje. Taky to chcete vědět? Já ano. Vnímáš mě? Můžeš se mnou komunikovat? Víš co? Zbal si věci a vypadni. Já už na to nemám. Vypadni. Máš neomluvenou. A my budeme pokračovat. Napište si vzoreček AN rovná. Chtěli jste vědět, co se mnou je? No, to povím. Si totiž nedovedete představit, jak mi je. Já nejsem línej. Já jenom mám prostě strach vylízt z postele. A není to jenom strach, ono to prostě nejde. Tak prostě jenom ležím. Totální prázdno. Mě to nebaví. Mě to bolí, je to totiž boj. A nedělám to naschvál. A ten konec je hrozně děsivý. Ale vypadá jako nejjednodušší východisko. Dlouho jsem to někomu potřeboval říct. Tak jsem rád, že to slyšíte všichni. Trošku se mi ulevilo.